Franz Olivier Gisbert, Himmlerova kuchařka. Žijte, dokud můžete. Držím se toho přes 100 let a pořád mě to baví. I když jsem přežila dvě genocidy a přišla ve válce o všechno. Ale já věřím v lásku a mám dva recepty, jak se povznést nad zármutek. Připravovat dobré jídlo pro druhé a... Ale to vám takhle otevřeně říkat nebudu.